Vítejte u další epizody iLex – Právo jednoduše. Podíváme se na to, jak je tohle klíčové partnerství vlastně postavené. Projdeme si všechno od toho, jak se nějaká země vůbec může stát členem, až po to, jak se dělí právní pravomoci. Tak tady je náš dnešní plán. Provede nás celým cyklem členství v EU od začátku až do konce. Dobře, jdeme na to. Jak se vlastně stát stane součástí Evropské unie? Co všechno se musí stát? Celý ten systém je vymyšlený jako partnerství. Úkoly jsou rozdělené mezi instituce Unie a orgány jednotlivých členských států. Nejde tedy o to, že by Brusel něco diktoval, ale o neustálou vzájemnou spolupráci. Úplně klíčový a základní princip je ten, že členství je dobrovolné. Žádný stát nemůžete nutit, aby vstoupil, ani aby v Unii zůstal. A právě proto je ten proces, jak se stát členem, tak jasně a podrobně popsaný ve smlouvách. Článek 49 Smlouvy o Evropské unii nám dává jasný vícestupňový návod. Musí s tím souhlasit klíčové instituce EU, ale co je nejdůležitější, musí to taky ratifikovat všechny stávající členské státy. Každý jeden. To zaručuje, že každé rozšíření je ve výsledku věcí shody. No a kromě toho formálního postupu musí každá kandidátská země splnit i tahle 3 základní, takzvaná kodaňská kritéria. Jsou to vlastně takové vstupní požadavky na politickou, ekonomickou a právní vyspělost. Ten třetí bod, acquis, znamená schopnost přijmout a zavést do praxe celý obrovský balík unijního práva. To jsou všechny smlouvy, nařízení, směrnice a rozsudky, které kdy EU vytvořila. Takže kdo všechno je vlastně v tomhle klubu a jak se postupem času rozrůstal? Unie se rozšiřovala v několika vlnách. Tou úplně největší bylo velké rozšíření v roce 2004, kdy vstoupila i Česká republika. Pro Evropu to byl historický moment, který sjednotil kontinent po desetiletích rozdělení. Po všech těch vlnách rozšiřování a nedávném odchodu Spojeného království, tak dnes tvoří Evropskou unii tenhle unikátní politický a ekonomický blok 27 suverénních států. Tady se na chvíli zastavme, protože tohle se často plete. Být v Evropské unii automaticky neznamená být i v schengenském prostoru. Jsou to 2 různé věci, 2 různé dohody a mají i trochu jiné členy, i když se z velké části překrývají. Třeba Irsko si vyjednalo trvalou výjimku a nechalo si vlastní hraniční kontroly. A naopak Kypr, Bulharsko a Rumunsko na své plné zapojení do prostoru bez hranic teprve čekají, i když jsou to plnohodnotní členové Unie. Líbí se vám toto video? Dejte like a odběr se zvonečkem a sdílejte nás kamarádům, jestli jste to ještě neudělali. Najdete nás i na Instagramu pod stejným jménem, ať vám nic neuteče a napište do komentářů vaše doporučení. A teď k tématu, o kterém se v poslední době hodně mluví. Jak se dá vztah země s Unií změnit, nebo dokonce úplně ukončit? Často se lidé ptají, jestli je možné členský stát za porušování pravidel prostě vyloučit. Co se stane, když nějaký stát nedodržuje základní hodnoty? Dá se ho zbavit? Odpověď podle unijního práva je jednoznačné ne. Neexistuje žádný mechanismus pro nucené vyloučení. A má to svou logiku. Celá Unie je postavená na tom, že je to dobrovolné společenství suverénních států. Vstup je dobrovolný a tak i odchod musí být dobrovolný. Místo vyloučení ale právo EU zná 2 jiné nástroje. Ten první to je jednostranné vystoupení podle článku 50. To je prostě projev suverenity daného státu. Ten druhý je článek 7, který umožňuje pozastavit některá práva, třeba hlasovací právo v radě, ale členství jako takové státu nebere. Nejznámějším příkladem je samozřejmě Brexit. Ten přesně kopíroval postup stanovený v článku 50. Byl to naprosto bezprecedentní právní i politický proces, který vlastně poprvé v historii tenhle mechanismus odchodu otestoval a ukázal, jak strašně složité to celé je. Být členským státem je trochu jako mít smlouvu. Přináší to určitá práva, ale taky stejně důležité povinnosti. A rozhodně to není tak, že by členské státy odevzdaly veškerou moc. Naopak, zachovávají si ji spoustu. Jsou takzvanými pány smluv, což znamená, že bez jejich jednomyslného souhlasu se nedají měnit ty nejdůležitější zakládající smlouvy. Taky mají právo odejít a Unie musí chránit jejich národní identitu. Základním kamenem celého toho vztahu je princip lojální spolupráce. Je to taková obousměrná ulice. Státy musí pomáhat Unii dosahovat jejich cílů, ale i Unie a její instituce musí naopak respektovat členské státy. Tahle lojalita má 2 stránky.
Ta pozitivní říká, že státy musí aktivně pomáhat plnit unijní právo. A ta negativní zase říká, že se musí zdržet čehokoliv, co by mohlo cíle Unie nějak ohrozit, třeba přijímáním zákonů, které by šly proti unijnímu právu. No a teď se dostáváme k právně nejhustší, ale možná nejdůležitější části. A to, jak přesně jsou pravomoci rozdělené mezi Unii a členské státy. Všechno stojí a padá na zásadě svěřených pravomocí. Představme si to takhle. Unie sama o sobě nemá žádnou moc. Všechnu moc, kterou má, jí členské státy výslovně propůjčily v zakládajících smlouvách. Cokoliv, co nebylo svěřeno Bruselu, automaticky zůstává v rukou členských států. A smlouvy tyhle pravomoci dělí do 3 jasných škatulek. Za prvé výlučné, tam může jednat jenom Unie, za druhé sdílené, což je nejčastější případ, a tam můžou jednat oba. A za třetí podpůrné, kde je role Unie jenom doplňková a nemůže zákony z členských států nijak sjednocovat. Právě u té největší kategorie, u sdílených pravomocí, fungují důležité pojistky. První je princip přednosti. Jakmile Unie přijme v nějaké oblasti zákon, státy už v té věci nemohou jednat proti němu. Pak je tu zásada subsidiarity, která se v podstatě ptá, je fakt nutné, aby to řešila Unie, nebo by to lépe zvládly sami státy. A nakonec zásada proporcionality hlídá, aby to řešení nebylo přehnané a nezasahovalo víc, než je nutné. Takže co si z toho odnést? Za prvé, že členství je dobrovolné. Za druhé, že existuje právo na odchod. Za třetí, že tu je vzájemná povinnost lojality. A hlavně, že existuje jasné a strukturované rozdělení pravomocí. Tohle všechno dohromady tvoří celou dynamiku mezi Bruselem a hlavními městy členských států. Vztah mezi Unií a jejími členy zkrátka není vytesaný do kamene. Je to neustále se vyvíjející rovnováha. A s tím, jak se objevují nové výzvy, zůstává klíčovou otázkou, jak se bude tenhle dynamický vztah a dělba moci dál formovat. Díky za sledování. Najdete nás i na Spotify, kde tvoříme podrobnější audiopřehledy, link najdete v popisku.